Vážení přátelé, dobrý den. Vítám vás u nás v testovacím centru ve firmě Nářadí Online, kde bychom vám rádi ukázali úplnou novinku, na kterou docela dlouho čekáme, kterou jsme si maličko vymodlili, vysnili, už ani jsme nevěřili, že by nás mohla překvapit svou přítomností, ale podařilo se. A Bosch pustil letos na jaře na trh nový rotační samonivelační laser. No, nezbývá nám říct nic jiného než no konečně. Sice Bosch vždycky laser vyráběl, distribuoval, dělal různé modely, od těch levnějších až po ty dražší, po ty výkonnější. Poslední verze byla GRL 500, která už slibně naznačovala, že by se to mohlo začít lepšit a blížit se těm profesionálním strojům. Nicméně provoz nebyl až tak úplně optimální a dost často nás s těmi lasery potkávaly starosti. Proto jsme se tak moc těšili na model nový. Ten přišel, zatím všechno, co o tom víme a tušíme, vypadá velmi dobře, tak mi dovolte, abych to tady s vámi společně rozbalil a řekl vám k tomu, co již víme, co nevíme, a podíváme se na to, co nás v celém tom balení čeká. Jedna malá informace k značení. GRL, kdy Gčko je značení modrého profibošáckého nářadí, Rko rotační, L laser, takže shodujeme i s němčinou. Číslo 600 označuje rozsah laseru. Dříve byly bošácké lasery označovány číslem z pravidla 100-150, které udávalo jeho dosah na poloměru. Tudíž i původní GRL 100 měla rozsah 200 metrů, jistý jde doprostřed, tak na každou stranu 100 metrů dává 200. V určitý moment se rozhodli, že chtějí mít ta čísla větší, zákazník chce vysoká čísla, tak Bosch neváhal a čísla zvýšil, takže se ze 150 najednou staly 300, z 250 se staly 500 a nyní máme už v novém značení bez předchůdce GRL 600. Takže bychom měli zvládnout kruh o průměru 600 metrů, tudíž 300 metrů na jednu stranu, 300 metrů na druhou od laseru. Odtud to číslo 600. HV značení horizontál, vertikál. Takže tento laser umí obě dvě polohy. Pětistovka se dělala tak, že byla v provedení buď jenom H jako horizontální, anebo v provedení H a V, kdy jste ji mohli nechat na horizont a mohli jste ji i položit na stojato. To bylo praktické hlavně pro suchou stavbu, kdy montáže uvnitř budov, sádrokartony, vynášení stěn, tak tam ten vertikální mod je velmi důležitý. Takže tady HV, zapomněl jsem na C-čko. C-čko označuje pokrok nových technologií a ten stroj je vybaven technologií Bluetooth pro ovládání aplikacemi z mobilních telefonů nebo tabletů a odtud to značení C. To C-čko už se nechá najít i u dálkoměrů a u další měřící techniky. Nemá to nic společného s C-čkem na strojích, na které jsou rozbrusky a rotačky. Ale nyní nečkejme a pojďme to společně rozbalit. Bude to i pro mě trošku novinka, sice jsem si ho před tímto natáčením teda už jednou otevřel, přiznávám, ale to je tak jako všechno. Jednou jsem to zapnul a ani si nedělám ambice vám dnes ukázat všechny jeho funkce a seznámit vás s jeho ovládáním. To bude asi součást jiného příběhu, jiného rozsahu. Takže uděláme takový hezký rozbalování po našem. Pěkný praktický kufr, vyplněný speciální pěnou. Není to ani nějaký EPP materiál, je to celkem pěkný, pružný, přitom tuhý, takže to zařízení v tom je všechno uložené docela pevně. Možná by tu mohl být i obrázek na to, jak to tam patří, protože až to všechno z toho vytaháme, tak se možná stane, že budeme hledat místo, kam to patří. Ale nyní pojďme k laseru. To hlavní, co je tam, je laser. Opět krásně umístěn, zajímavá věcička. Další součástí jsou baterie. Tím se ještě vrátíme, to je věc, která byla jedna z hlavních našich požadavků, našich přání a to se nám splnilo a to je to, že to je kompatibilní už s bošáckým akunářadím 18V systému. Dále tu máme snímač paprsku, tudíž v místech, kde za slunečního světu samozřejmě paprsek na těch 300 metrů nevidíme, tak máme přijímač, kde si krásně odečítáme hodnoty. Máme tady dálkové ovládání, kterým zvládneme řídit celý laser z jakéhokoliv místa jeho dosahu, takže k němu nemusíme chodit a měnit některé režimy.
nabíječka pro akumulátory, držák na měřící tyč a tady další držák pro jemné nastavování, kdy usadíme na tuto platli laser, tahneme šroubem buď horizontální, vertikální poloze, tak si můžeme jemně dostavovat jeho výšku. Asi více bude uplatněný právě v té suché stavbě, než třeba na staveništi venku. Ochranné brýle, které vám i zviditelní více ten červený paprsek, byť si myslím, že při použití přijímače je to takový napůl kosmetický doplněk. Cílová destička. To bylo z těch funkčních věcí asi tak všechno. A pak jsem si tu nechal věc, která mě trochu zaskočila. Je to trošku pozůstatek z bošahacké historie a filozofie, kdy zbožňovali ke každému laseru dát adaptér a držák na klasický suchý články. Takže tady udělali dost místa a dali si dost práce, že vyrobili adaptér ve tvaru power baterky. Přibalili ho, ještě nám sem dali čtyři velký monočlánky. Osobně si o tom myslím svý, možná se k tomu dostaneme, ale budiš, je to tam. Takže já teďka ten kufr odstavím a vyndám jednotlivé komponenty a něco si k ním řekneme. Tak, to hlavní je samotný laser. Krásně provedený, robustně provedený. Madla velmi příjemná pro přenášení, pro nesení a víme, jak se na stavbách s těmi zařízeními zachází, takže všechno je oplastovaný, pogumovaný, takže i ta manipulace s ním a různý, nechci říkat pohazování, to se z nich všechno nedělá, ale prostě se to na stavbě stát může. Takže robustnost, dobrý. Oproti pětistovce určitě posun, další posun oproti pětistovce, mnohem vyšší krytí, tady je IP68, takže se nemusíme moc bát, že když začne pršet, tak se bude modlit, jestli nám nezvlhne něco uvnitř optiky v laseru. To by se tady títi nemělo. Nyní to napájení. Velká šachta vytěsněná gumou, kam tedy mohu jednoduše, byť s použitím trochu větší síly na rozvaknutí, umístit baterku bošáckého systému 18 V. Vejde se tam určitě i 5 a původní 6. Nevejde se tam určitě 8. I když to říkám určitě, radši říkat nebudu, ale podle mě se tam 8 už na výšku nevejde. Ale vzhledem spotřeby toho zařízení, tak pro Core 4Ah baterka nebude s tím problém a hlavně ten, kdo má bošácký laser, tak s velkou pravděpodobností používá i nějaké bošácké akunářadí, takže bude mít kam sahnout a nebude muset čekat, když se mu to nabije, anebo v nouzi použije to, co mu tady přátelé z NDR připravili, a to je krabička na doplnění suchých článků a pro ty si dojede na každou čerpací stanici. Ale myslím si, že moc velký uplatnění to tentokrát mít nebude. Mělo to smysl, když měli své jednoúčelové akumulátorové paky, které se nabíjely přes adaptér, nabíjely se celou noc a zpravidla potom firmám ten provoz ani jednodenní nevydrželi, to byl problém, tam potom ty suché články řešením byly. Ale v momentě použití klasických powerpacků nevidím problém a raději bych si pořídil druhý akumulátor, než abych řešil suché články. Zavírání není labrtý, jak bychom čekali, ale to prostě na posudnou páčku, je to pěkně téměř hermeticky uzavřený. K manipulaci jsou tady dva šrouby pro umístění na stativ, to znamená tento pro horizontální režim, tento pro vertikální režim, takže takto ten laser umístíme. Samozřejmě nemusíme používat stativ, ale můžeme to používat v tomto režimu, jako mám já tady, tudíž vertikální režim tady a paprsek promítám tímto směrem, nebo standardní horizontální režim, kdy paprsek rotuje a vynáší mi rovinu. To je rychlý představení laseru. Baterky jsme si představili, přijímač jsme si představili, dálkové ovládání také. Ovládání velice robustního provedení, na můžku skoro až moc, ale budiš. Doufejme, že to bude ku prospěchu věci. Vybavený libelkou, vybavený přijímačem jednostranným, což by mohlo být lepší, ale budiš. Ale důležité, že máme displej na obou stranách, takže můžeme pracovat s tou nivelační latí na obou stranách. Ovládání, klasické základní funkce, které potřebujeme, všechny, které najdeme zde, tak najdeme i na tom dálkovém ovladači. A tady druhá maličkost, která mě u toho laseru zaskočila, to je
to je napájení, opět napájení. Jako mě potěšilo napájení tady, kdy jedeme aku powerpacky, tak zde nemáme možnost nabíjení, nemáme možnost použití akumulátoru, nemáme integrovaný akumulátor, ale pěkně po staru jedeme na tuškové baterie. Nevím, osobně bych tady čekal něco lepšího, anebo kombinaci, takže viděl bych tam nejraději USB port s nabíjením, řekněme, tuškových akumulátorů, které by se nechaly vyměnit, ale asi přátelé vidí, proč to dělají. To samé u přijímače, dvě tuškové baterie. Jediné pozitivní na tom je to, že v kufru na to tady máme pozice a můžeme si tam upíchnout 4 náhradní. To je super, to tam máme. Jinak je to v celku pěkně utěsněno, uzavřeno zase opět v umyčce, dotaženo. Bude to otevřít jakoukoliv 2 korunou, 5 korunou, korunou, anebo ideálně loufáckým nožem, který musí mít každý v kapse. Bez něj se žít nedá při práci. Tak, to bylo základní seznámení s tím vybavením. A já se teda pokusím ho tady zapnout, že bychom si přece jenom nějakou funkci ukázali. Nevím, jak moc to bude na kameře vidět, ale zkusíme to. Takže, podržím. Laser se zaktivuje, chviličku mu trvá, než se načte firmware a hlavně, než si ustabilizuje svoji rovinu. Takže v tuhle chvilku se kalibruje a niveluje. A jakmile se laser roztočí, nevím, jak moc je paprsek vidět na kameře, obávám se, že moc ne, ale pro informaci jenom tady v úrovni kufru máme paprsek a tady nám probíhá. Proč ukazuju, kde přibližně je, teď jsem se toho dotknul, takže se to znova zastavilo a to je hned jedna z prvních funkcí. Většina stavebních samonivelačních laserů je konstruována tak, že když jsou v režimu automatické nivelace a hlídají si, tak při jakémkoliv pohybu s tím laserem, nebo když do něj někdo trkne hned s ním, tak se zastaví. Tudíž i ta obsluha na konci toho snímaného bodu, jakmile se přestane laser točit, tak ví, že se něco změnilo, že někdo s laserem mohl pohnout a mohla se změnit celá hodnota té hladiny a je třeba si to přenastavit a zkontrolovat. Detaily jako zapínání Bluetoothu, rychlost rotace, to tady všechno máme. Jako u starých laserů je možnost výseček, kdy si nastavím, že mi to nerotuje celých 360 stupňů, ale nastavím si definovanou výseč a kmitá mi to rychleji jenom v té nastavené výseči. To je funkce sice dobrá, ale ne tak často používaná. A od verze 500 mají bošácký laser jednu úžasnou vlastnost a to je šikmá plocha. To znamená, že nejsou vždy skalibrovány pouze do nuly a nedávají čistou nulu, ale umí vám tu šikmou plochu i přenést. Oni dokonce umí i měřit, ale to si dneska určitě neukážeme, ale dneska si vyzkoušíme, jak ji nastavit. Je to vcelku jednoduché, tady máme ikonku vcelku triviální s nápisem XY, já si přepnu do menu a rozhodnu se, jestli chci hýbat s osou X nebo s osou Y, já budu chtít hýbat s osou Y a teď si po 5 setinách stupně, respektive procenta, nastavím sklon. Zkusíme dát třeba 5, aby to bylo vidět. Teď jsem nastavil 5%. A laser by měl celý ten paprsek vzít a naklonit. To se děje teď, zastavil se, vezme tu nastavenou hodnotu, natočí servomotorem celou svou základnu s laserem a poté, co nastaví 5%, tak se znovu spustí a už ten paprsek bude šikmý. Což tady vidíme, předtím jsem ukázal, že jsme byli v úrovni kufru, teď jsme nad kufrem a tady už zbíháme dolů. Takže kdybychom to promítli, tak je to i skutečně vidět. Tady nám to dělá téměř 2 políčka na té děrované desce. Takže neberte to jako jakési školení toho, jak se to teďka má ovládat, berte to jako úplně první seznámení. Když chci ten laser vrátit, ještě respektive jinak, vidíte, když jsme v nakloněné ploše v režimu nerovného, tak nám tady svítí výstražné světýlko, aby obsluha věděla, že nejedeme v nule. Aby někdo, kdo ne zcela uvažuje nad svou prací, neudělal na té stavbě více škody nežli užitku. Když se do toho režimu chci vrátit, tak jenom si tady vezmu ikonku vodováhy a řeknu, tady nám prosvítají
vodováhy buď přeškrtnuté nebo zapnuté a já řeknu ano, chci obě vodováhy zapnuté, tak obě osy jdou do nuly, stroj se opět seřídí, sestaví se do nuly a je připraven k práci. Tak, by mělo být vše. Tuto chvilku můžeme laser vypnout a připravit to pro našeho zákazníka. Tomu bych tímto chtěl poděkovat, jelikož jsme jeho první, respektive náš první laser, který čeká na něho, jsme mu ho odložili dodat, nebo dodávku jsme asi o dva dny odložili, aby jsme stihli natočit pro vás to první samozřejmě video a zítra ráno hned pofrčí do práce. Za nás bych shrnul ještě teda jenom to, co je pro nás jako velké pozitivum, což bereme tu baterku, součást toho balení i nabíječku a použití akupaků, určitě robustnost, určitě odolnost oproti vodě. Lehkou nevýhodou vidím ty suché baterie v těch ovladačích a v tom přijímači, ale snad nás to příjemně překvapí a nebudeme muset řešit každodenní výměnu a nemožnost nabíjení. Ale to ukáže čas a de facto vaše reference, na které se budeme těšit. Takže snad připravím v nejbližší době i nějaké bližší seznámení s tím, jak ho používat, nějaké nové vychytávky, ale pro dnešek je to všechno, tak já vám děkuji za pozornost a těším se na nějaké setkání s dalšími bošáckými produkty. Mějte se hezky, děkuji, nashledanou.